Čo to je? Já vás vítám tady u prvního videa. A... Vole, nedívej se na mě tak. A dneska to je takový menší vlog o mě, že budu natáčet rozhodně Minecraft, League of Legends, Deep Fortress 2 a Antodet. Nevím, jestli to je... Děláš si prdel, ty krypany. Fuck you, Peťan. A nějaké určitě multiplayerové hry s nějakýma kamošama. No, s ním ne. Co je jenom... SK, kdybych nedostal banán? To je vedl se mě jeden youtuber, nebudu vám ukazovat ksich, pokud mi to nedovolí. Nedovolí, ani tam nejde. Tak toho by bylo asi na chvilku o mě všechno, takže uvidíte další videa, takže ahoj.